Ahoj lidi, zdravíme vás u nového videa. Dneska se podíváme na druhý pohled z Leftfish. Teďka se momentálně dívám s bráškou, který je za kamerou. Čau, čau. Na jakoby klub. Teďka jdeme na Ibařit. Máme 4408 korun. 85% ze 100 a jdeme na to. Jinak bych sem chtěl dodat, že jsme trochu hráli za kamerou před natáčením a máme lepší věci než minule. O trochu. Lepší háček, novej tří háček je to za 100 bankovek. Máme jich teďka jenom 5. A dneska podle mě se podíváme na kupování věcí. Co bys poradila hráčům na začátek při takhle chytání ryby? Ať já většinou dělám ze žlutého do žlutého, ale můžete dělat třeba i ze zeleného do žlutého. A teďka mám okunka, 3 hvězdičky. Koukneme se a jsou to 4 kila, což není málo. Ze začátek. Na začátek. Ale můžeme ve vyšší úrovni spíš. Ukážu vám to fén. 5, 4. Tady mám ještě nějaký 2, takže si to můžeme vyměnit. Já bych vyměnil tohle. Tak můžeme. Tak jdeme na to. Máme už 90%. Takže za chvíli bude nakupování. A nový level. Jinak jsou 3 typy těch, jo. Jakoby prutů, háčků, návnat a taky těch vazců. První jsou pruty normální, pak jsou sfingy, myslím. Ne, přítahové. Přítahové a pak jsou na moře. Na moře ještě nemáme, jinak ty ostatní 2. Teďka hrajeme s normálním, je to modý prut, jak jste si mohli všimnout. Je to náš nejlepší prut, takže s ním nejvíc chytáme. Big fish, největší ryba. Není největší, ale dosáhne toho nejvíc. Jakoby takže vyměníme to za 4,59. A teď je vyšší, tohle. Jinak 5 v 10? To jsou úkoly. Ano, za to dostaneme jeden dárek. Po této rybě, pokud ji chytím, tak bude nový level a nakupování. Pomeňte. Saka. No, děkuji. Bože, uplavala. Čekám. Když se to dostane úplně na červený, tak vám líto strhne. Strhne. Jestli se chcete přidat nám do přátel, tak my ještě nikoho nemáme. Jinak se jmenujeme Pepex Hall.
Takže nový level magazóny. Nepochlubíme se, 10 jsme dostali, 3 to. Zle návnady. Big fish. Malý fish, to nebudeme dávat do trofy. Teďka tady máme nakupování. OK. Já si to jenom takhle rychle odkliknu, co můžu. Takže je toho málo. Nový pilot. Tak na 800. To si koupím. Vlastně za 200. To taky. Má peněz dost. Háček. Máme lepší. Když já vám to ukážu, kolikátku máme. Máme háček na 25 kilo. A na kolik mám Já se to nevím. Proč máme na 6 kilo teďka. A teďka vlastně taky na 6 kilo. Kolik dáme hranici pro další video do této série? Já bych dal asi tak 5 zhlédnutí nebo 3 lajky. Souhlasíš? Ano. Takže to by bylo pro dnešní video všechno. Můžete zanechat like nebo něco podobného. Tak čau čau. Ahoj.